Máte rádi dávné časy? Doby, kdy se hrávalo na loutny, kdy tento nádherný nástroj zněl třeba na zámcích a chtěli byste si také připadat jako dávný trubadur a přitom umíte hrát jenom na kytaru? Není problém. Díky tomuto nástroji si své přání můžete snadno splnit. Jak vidíte, vypadá jako normální loutna, ale oproti ní má jisté úpravy. Jednak má pevné pražce, tak jako kytara. Také jako kytara má struny vedené jednoduše a struny jsou samozřejmě kytarové. Takže můžete si tuto loutnu naladit jako kytaru a hrát tak, jak jste zvyklí. 7. struna je laděná v D, takže máte díky ní ještě o jeden tón hlubší rozsah. Nemusíte ji používat, pokud byste nechtěli, dokonce pokud by vás pletla, můžete ji oddělat a mít jenom těch normálních 6 strun. A jak takový nástroj hraje, si můžeme poslechnout teď. Tak to byla kytarová loutna.